Příběh čtvrtý, mapa. Tom dal druhý den ráno přečíst svůj třetí příběh rodičům. Ti ho ujistili, že z něj něco bude, ale že jeho spisovatelské nadání podporuje zelenavé světlo jeho vysněné staré lampy, věřil jen on sám. Toho dne měl Tom dlouho školu a k večeru byl unavený. Přestože po večeři na chvíli svoji krásnou lampu rozsvítil, trochu mu došla inspirace, což bylo způsobeno únavou z náročného dne. Druhý den po škole mu táta oznámil, že pan starožitník má pro něj nějaké zajímavé staré dokumenty, zda by tedy Tom nešel s ním. Chlapec nadšeně souhlasil. Když přišli do toho krásného obchodu a pozdravili, pan starožitník se ptá: tak co, Tome, jaká je lampička? Krásná, krásná a kouzelná, zasnil se hoch. Tak to je skvělé. Zatímco si Tom prohlížel staré krásné věci, jeho tatínek tam studoval staré mapy na ručním papíru. Atmosféra starožitného krámku působila, jako by se zastavil čas. Zamyšleného Toma vytrhl z příjemného rozjímání tátův hlas. Tome, jdeme? Ano, tati. Rozloučili se a šli domů. Tomův táta byl hodně spokojený, protože staré mapy, které získal, byly velmi vzácné. Po večeři šel Tom do svého pokoje a rozsvítil lampu. Sedl ke stolu k rozevřenému sešitu. Ani se nemusel inspirovat pohledem do zelené záře stínidla, hned začal psát. V rušné ulici Paříže šel vrávoravým krokem muž. Měl starý plášť a široký klobouk. Nesl plátěnou tašku a druhou rukou si zakrýval tvář. Pak náhle zahnul a rázně otevřel prosklené dveře vyhlášeného starožitnictví. Starý pán za pultem trochu znejistěl. Tajemný cizí muž působil velmi podivně. Zatímco neznámý přistoupil k pultu, starožitník se ujistil, že spínač alarmu má v dosahu. Ale muž nepůsobil jako útočník nebo zloděj. Z plátěné tašky vytáhl staré desky a v nich byla mapa. Muž se ptá: za kolik byste odkoupil tuto mapu? Starožitník se na ní překvapivě zadíval, pak vzal lupu a podrobně ji zkoumal. To je velmi zvláštní mapa. Kontury jakési země nebo ostrovu nebo čehosi jsou kresleny dubinkovým inkoustem. Pergamen je hodně starý. Divné na tom je, že to působí v těch liniích kresby jako protlačené, jako by mapa byla vyryta na nějaké desce nebo hladkém kameni a někdo ji obkreslil. Kolik mi za ní dáte? Neznám původ, stáří, autora. Působí autenticky, ale ocenit ji je těžké. Tak kolik? Starožitník se zamyslel. Může to být dobře udělaný falzifikát, stejně jako originál. Mapa je to zvláštní. Nikdy nic takového neviděl. Rozhodl se zariskovat. 3000 franků? Dobře, je vaše, řekl tajemný muž. Počkal, až mu starožitník peníze vyplatí, nechtěl ani účtenku a promptně zmizel ve dveřích. Starožitník zůstal nad mapou stát. Nakreslená mapa neměla žádné popisky. Byly to jen kontury neznámé země. Rozhodl se, že se vydá v dohledné době do geografického institutu. Udělá si ale jen kopii. Mapa může být opravdu unikát, proto ji pro všechny případy ponechá v trezoru. O 3 dny později bloudil starožitník v dlouhých chodbách zeměpisného ústavu a hledal toho správného člověka. Když se k němu konečně propátral, expert nebyl příliš sdílný. To může být výsek nějakých ostrůvků v Tichomoří nebo v nějaké jezerní oblasti, ale nic mi to nepřipomíná. A je někdo, kdo by mi mohl pomoci? Víte co, nechte mi to tady, zkusím s tím něco udělat, ale moc s tím nepočítejte, že by to někdo identifikoval. Asi za 3 měsíce zvoní u pana starožitníka telefon.
Dobrý den, tady Jean Trombac, profesor geologie. Dostala se ke mně malovka nějaké mapy. Vím přesně, co to je. Rozložení kontinentů na Zemi na konci Jury v Druhohorách. Tak to vypadala Země před 145 miliony let. Musel si ji obkreslit nějaký student z učebnice. A pane profesore, kdy vlastně tato znázornění kontinentů v jednotlivých etapách vývoje Země vznikla? Asi před 50 lety. Děkuji a nashledanou. Starožitník vyndal mapu z trezoru. Stáří pergamenu je minimálně 200 let. Zašlé linie, nakreslené dubinkovým inkoustem, dokazují, že kresba nevznikla nedávno. Rozhodně tedy ne před 50 lety. Příběh pátý. Světlo. Mladý spisovatel měl ráno malý problém. Zaspal budík a máma s tátou něco důležitého řešili. Musel se rychle nasnídat a táta jej vzal cestu do práce autem. Zase si včera psal, ptá se ho při cestě táta. Ano, tati, a nějak jsem se do toho zabral. Ty příběhy jsou opravdu skvělé, ale nepřepínej se. Budu se snažit, tati. Já jen když začnu psát, ty myšlenky mě stále napadají a kdybych přestal, do rána bych to zapomněl. To zvláštní světlo té staré lampy mě inspiruje. Dobře, ale školu zanedbávat nesmíš. Tak hezký den. Akorát zastavili před školou. Tobě taky, tati. A díky. Tom vyskočil z auta, běžel do školy. Jeho den byl docela úspěšný, jen ta matematika ho trochu zlobila. Odpoledne pomáhal mámě s úklidem a už se nemohl dočkat magické zelenkavé záře jeho krásné lampy. Navečeřel se dříve, aby měl v pokoji více času. Ještě si uklidil nějaké věci, rozsvítil lampu, zhasl hlavní světlo a usedl ke stolu. Pozorujíc zářící stínidlo, chvíli přemýšlel. Najednou se mu zjevilo v myšlenkách rozbouřené moře a uprostřed nevelká loď, kolébající se ve vlnách. 7 zkušených námořníků nepříznivé podmínky s obtížemi zvládalo. Zažili už horší bouře. Vraceli se ze Špicberků do norského Tromsø, aby doplnili náklad a mohli pokračovat. Zásobovali totiž sídla v různých odlehlých místech severních moří. Byli přibližně na půl cesty, bouře začala ustávat. Vystřídala jí hustá mlha, která byla typickým jevem okolí neobydleného medvědího ostrova. Loď proplouvala dál, když na levo boku spatřila posádka v mlze velmi ostré, nazelenalé světlo. Nebylo zřejmé, jestli se pohybuje. Kolébající se loď komplikovala pozorování. Nikdo netušil, co by to mohlo být. Medvědí ostrov tím směrem byl, ale nebylo možné rozpoznat, zda je zdroj světla na moři či na ostrově. Kapitán lodi, který stejně jako ostatní podobný jev nikdy neviděl, zavelel změnit kurz. Pluli směrem ke světlu v husté mlze. To světlo se ale nezvětšovalo a jeho jas byl stále stejný. Asi po půl hodině plavby se loď vrátila do původního kurzu a směřovala opět na jih. O 70 let později mířila jachta Eltine Strömsö na polskou polární stanici v zátoce Hornsund v jihovýchodní části Špicberku. Kapitán lodi, severskými větry ošlehaný polárník Jurek, měl na palubě ještě 3 pasažéry s nákladem. Byli to polární badatelé, kteří pluli na souostroví zkoumat trhliny a jeskyně v ledovcích. Po 6 hodinách se střídali u kormidla. Každý na palubě vždy hlídal kurz a pozoroval, zda v okolí nepluje další loď. Když se Eltine blížil k medvědímu ostrovu, službu měl zrovna jeden člen posádky. Bylo přítmí, trochu mlha, ale kontury ostrova byly dobře rozpoznatelné. Najednou spatřil ostré, nazelenalé světlo, které se jakoby vznášelo těsně nad hladinou. Nebylo možné rozpoznat, zda je na moři nebo až na ostrově. Bylo to celé zvláštní, rozmazané, nejasné. Muž u kormidla věděl, že pokud se objeví v blízkosti Altajnu loď nebo cokoliv neobvyklého, musí probudit kapitána Jurka. A to také bdící člen posádky udělal. Jurku,
Jurku, stávej, něco je na moři. Statek? Ptal se kapitán. Statek znamená polský loď. Nevím, pojď se podívat. Kapitán přišel na palubu a také spatřil ostré světlo v neurčitém místě mezi plavidlem a břehy Medvědího ostrova. Světlo se nepohybovalo. Kurs Eltajnu byl mírně vlevo, v dostatečné vzdálenosti od západních břehů ostrova. Přesto Jurek přeprogramoval autopilota a zamířil s Eltajnem ke světlu. Bylo to zvláštní. Břehy Medvědího ostrova se velmi zvolna přibližovaly, světlo však zůstávalo stejně velké a mělo stále stejnou intenzitu. Asi půl hodiny pluli ke světlu a zároveň k ostrovu, ale situace byla stále stejná. Po dalších 20 minutách plavby Jurek změnil kurz do původního směru. Oba světlo stále pozorovali, ale to neměnilo pozici. Za několik minut zcela zmizelo. V poslední hodině plavby už všichni členové posádky pozorovali malebné břehy Špicberků a Jurek vyprávěl, že asi před 70 lety plula loď opačným směrem Strömse a všichni námořníci pozorovali u Medvědího ostrova ostré zelené světlo. V námořnické knajpě jim nikdo nevěřil a každý se jim vysmal, když líčili, co spatřili. Prý asi během plavby hodně popili. Tato historka se traduje dodnes. Halucinace však neměli. Když Jurek vylodil polární badatele s nákladem, odplul zpět do Tromsø. Událost u Medvědího ostrova ho přiměla zapátrat po více informacích kolem zvláštního nazelenalého světla, které u Medvědího ostrova pozorovalo 7 námořníků před 70 lety. Podařilo se mu zjistit jednu jedinou věc. Událost se stala skutečně přesně před 70 lety, přesně ve stejný den, jako jej viděl Jurek s dalším členem posádky, tedy 2. září. Další skutečnosti nezjistil a původ světla tak zůstal záhadou.